Jsem se autobusem, vítejte u mého dalšího flakátského videjka. Toto videjko je za poděkování za 50 odběratelů. Takže, když na tom přemýšlím, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Bingo! Všem vám moc chci poděkovat a kvůli tomu jsem vyrobil tady toto videjko. Neberte to vážně, bude to největší hovadina na YouTube. Takže si to hezky užijte. A zatím se mi... I stay out too late. Got nothing in my brain. Videjko, hodili jste určitě like, odběr na můj kanál a tak, je to všechno, je to poděkování za 50 odběratelů, ještě se máte na co těšit, bude možná challenge, ne možná, ale určitě, ale nevím, koho mám domluvit, takže budu si muset vybrat, pořádně to rozjedem, prostě nejvíc, co tam můžeme udělat, prostě nějaký hovacký challenge uděláme. Takže jestli se vám tohle videjko líbilo, hoďte prosím like, jestli se líbí můj kanál, hoďte prosím odběr a...
to je všechno, takže mějte se fanfárově.